Nazdar, psychopati. Ročku, pozdrav. A na začátku tohle videosáku bych vám chtěl představit nejnovější iPhone 9, lidi. No, takže to byl trošičku fakt suchej joik. Tenhle ten telefon mám pro Jirku a Marušku. Možná jste viděli ten videosák, kdy teda jeden z těch telefonů, co se jim dál nefungoval. Každopádně ještě jednou díky PT Mobil Petrovi. Je to teda obchůdek Chrudimi u nádraží, prodává mobily a hlavně lidi, brutální servis, ten člověk dokáže opravit úplně všechno. Podívejte se na YouTube E608. Jo, má tam vlastně na té fotečce na YouTube psa. No a tam uvidíte, jak ty mobily úplně všechny typy dokáže opravit. Ale myslím si, že fakt zajímavý. Takže půjdeme, roky ty čekej, za Jirkou Maruškou, kdy teda ještě mám lidi pro... Jo, hele, přestalo pršet. No, ale roky radši nepůjde, že tam je kočička. Nabídku... práce. Je to tak. Asi jste zahlídli ten videosák, jak jsem tam byl. A Jirka s Maruškou se mě ptali na práci. A já jim říkám, ale je to tady kousíček, vlastně tímhle směrem, kolik to může být? 2-3 kiláky, spíš 2. Je obrovská vlastně taková průmyslová zóna, tam jsou firmy a nabírají. Nabírají teda pásu, nabírají, tam jsou takový ty sekuritéz, hlídači, což teda asi s jejich rejstříkama, to je jasný, že ne. Každopádně můžu říct, že tam dělal i Filipos a ze dne na den mu dali práci, dali mu i ubytovnu, ale bohužel Jirka s Maruškou se do práce, nebo týhle práce moc nehrnou, říkali, že to úplně není pro ně to pravý ořechový, že by chtěli spíš, a právě Jirka řekl, obráběčkovu. Takže jedna firmička tady u Chrudimi, což by měl řádově, ale kolik, 5, 6, 7 kiláků. Takže jediná vlastně, jediný problém, že by se tam musel nějak dopravit. Ale 7 kiláků se dá dojet i na kole, nebo určitě tady bude jezdit bus, takže uvidíme, jak moc tu práci chtěj. Protože mně přijde malinko, že to je klasičen bezdomovec koš lenoš. Můžeme to říct. No a dále půjdeme. Možná se ještě mrknu na Milana. Opět jsem měl od něj zmeškaný hovor, kdy teda on už za týden bude brát ten důchodos. No a pak by měl jít na ubytovnu. Ale cílový herec bude Bruce Lee. Protože jsem mu slíbil, že s ním půjdu zítra na občanku mu udělat. I mu ji zaplatím, že jo, což teda je jenom stopka. Až si teda vydělal Pěťo v pondělí, ale čertovem. A jediná podmínka bude, dám si s ním stukat třeba tam u té zelené brány, páně třeba 11. aby se vyspal, aby si vzal sebou toho Radka, takže Světka, a aby tam byl. No a pokud tam teda bude v tuto danou hodinu, tak to s ním půjdu udělat samozřejmě. No a potom, lidi, poslouchejte, co mu navrhnu. On to teda ještě neví. Navrhnu mu, pokud fakt to myslí vážně, se dostat z ulice, tak ať si to rozmyslí. A než se mu ta občanka do 14 dnů udělá, tak co myslíte, lidi? Protialkoholická léčebna. Jsem ochotnej ho tam zavíst, pak ho tam i navštěvovat. A pokud by tady to absolvoval úspěšně, tak potom bych s ním mohl spolupracovat, řekl bych, interně, jak bydlení, práci a tak dále, ale bez té ubytovny. To zase bude takový plácání, samozřejmě vidina teď zimy a tak dále, bojebávky, a to vylečení nebo úplně dostání z ulice by neřešilo. Ale při cestě se můžu ještě stavit u Meissnerossa, protože ho teď musím, řekl bych, hlídat, jelikož se mnou opravdu jede k moři. Kdy teda ještě můžu říct k vám, že mě hojně píšete
a někdo je pohoršený, že beru Meissnerosa, někdo je rád. Je to fakt tak 50 na 50, ale lidi už prostě jede Meissneros a já si taky myslím, že Meissneros to je jediná jeho poslední šance se dostat k moři. Má to teda k narozkám a Bruslos právě bude mít tu motivaci. Léčebna, práce, bydlení, to nevím jestli ubytovna, nebo abychom to řešili. A potom za odměnu vlastně toho všeho mu řeknu, že klidně s ním absolvuju tu samou, nebo ne asi tu samou, ale někdo píše lidi. Aha, teď mě vlastně někdo píše k moři bruslí, jo, takže říkám, je to asi tak jako 50 na 50. No a vlastně tam by měl tu odměnu. Ale uvidíme, jestli tady budou, protože v tomto počasí si myslím, že by tady mohli být doma. No a říkám, dám jim ten mobilos a tu pracovní nabídečku. Jo, protože já si myslím, že člověk pokud chce pracovat, tak určitě se práce vždycky najde. Neříkejte lidi, že není práce. Jo, třeba já sám za sebe bych vzal úplně jakoukoliv práci, jenom abych nebyl na ulici. No, takže jak to vypadá? Jo, když tak já pak můžu i z toho mobilu bět a zavolat ze svýho. Pokud teda nebudou mít kreditos. Ale to vypadá, že jsou doma. Kola. No a zde mě už zase nemají Benoš. Takže dával jsem tady vlastně 100, 5 litrů Benošů, je to asi v sobotu. Vyskéco, úterý. Jste doma? Jirko? Čau, jste doma? Jsi odstíhanej, jsi sám doma? Ne, Maruška, ještě. Hele, já jsem mám jenom přijel z mobily. Jo, mobily, mobil, tak sleduj. Ještě jednou teda díky, on to zase viděl, že ten, že vám jeden nejde, takže hele, ten je úplně plně dobitej. A ještě mám teda pro tebe něco, Maruška spí, jo? No, týkom si lehla. Jo, hele, poslouchej. Já tady mám, na to teda nebudu ukazovat, scháně okamžitě obráběč kovů. Je to teda ale hnedka, jak se jede z Chrudimě na Markovice. Je to tam úplně kousíče, tam by se jednalo o dopravu. Ale okamžitě by bylo možnost tě vzít. Mám tady telefonní číslo. Tak já jsem zavolal. No ale okamžitě. Jo. Takže zkus si to pak někdy vědět, jo. Že to myslím si, že by bylo přesně, co bys potřeboval. Jo. Zkus se s ním domluvit. Jo? Dobrý, takže hele, já jdu. Ať slouží mobil, stavím se. Čau. Čau Maruško. Jo, ona spí asi. Jo, čau Maruško, ty spíš. Já jenom prosím tě mobil jsem přinesl, už dobrý. A pro Jirku bych měl práci, obráběč kovu, okamžitě, tady má informace. Ať si tam teda zavolá a všechno se s ním domluví. Jsem pak ochotný tam třeba i odvíz, akorát si jedná, že to je asi odsaď, já nevím kolik to je, tak 7 km, no. Takže buď to kolo, nebo nějaká doprava, ale zkus se domluvit, okamžitě bere. Bych ze začátku jezdil na kole. Byl bych rád. Čau, no, mějte se. Čau. Zkus to, čau. Jinak vlastně ten kontakt mě dal psychouš, který sledoval videosák a poslal mě právě zprávu i s telefonním číslem, že tento člověk okamžitě, ale říkali, že tam teda zavolá. No a já se pak budu na to informovat. Doufám teda fakt, že tam zavolá a neřekne klasicky, já jsem tam zavolal a neberou mě. Hele, to pak třeba, kdyby to tak bylo, tak klidně tam můžu já nestranně zavolat, jako jsem obráběč kovů. No a zkusit se zeptat na pracovní pozici. Takže, když už jsem tady kousíček, já se stavím ještě za Mildou, co ode mě klasicky potřeboval. Jinak můžu říct, že Mildovi, až dáte, co dáte, tak ta jeho radost je spíš neradost. Ale nevím. Je to Milda a nic s ním nikdo nenadělá. A ten člověk se nikdy z ulic sem dostane. Takže zachukujte klasicky Dallas. Takže jsem kousíček od skvotu Mildy a mám pro vás typovací soutěž. Takže typujte. Pálí? Nebo nepálí? Takže uvidíte, kdo typoval správně. Teda pokud tam bude. Protože je možný, že opět bude někde smrovat.
No ale zatím to vypadá, že nepálí. Žádný kouř okna nevychází. Že ani Milda bohužel, nebo... Ani bohužel. Není doma. Sledujte. Má teda ohřatou furt tu stejnou peřinu. Ohniště. Jo, každopádně to tady smrdí kouřem. Jako prase. Dobrý. Takže Mildu dneska neuvidíte. Každopádně doufám, že najdu Bruslose. Stavím se, nějaké lidi, vám řeknu kolik. Sledujte. Teď je 15:45. To znamená, že kolem třeba, já nevím, za půl hoďky budu u Bruslose v jeho týpí. No a pokud tam nebude, tak samozřejmě z tohohle videosáku vyjedu, protože už psychopat je umí napojovat, zavolám mu, kde je. No a domluvím se s ním na zítra. Abyste i vy věděli, že fakt nekecám, a protože bych mu zavolal, tak samozřejmě by to mohlo být, že by řekl Bruslos, já nevím, ale já jsem to nevzal, protože jsem spal a tak dále, protože já jsem mu teda včera dvakrát volal a bohužel. Takže smějte a za chvilku víte. Takže lidi, ještě se stavím za Meissnerosem, pokud teda bude pod mostem. Tohle bude chtít robáky, tyhle, protože to je normálně lidi chcanka. A můžu říct, že ač je to prostě Meissner, ale normálně mě nějak přirost srdci. To je prostě 25. Nedá se svítit, ale s tím člověkem jsem strávil roky taky, půl roku. Takže sám jsem i za to rád, že jede teda se mnou Meissneros, protože s ním je opravdu prdelos. Ač na kameru nebo bez kamery. Tak každopádně ještě bych vám něco řekl k té Monče, Libora. Dneska je vlastně úterý, včera tam měly být ty sociální pracovnice. Pokud se teda dostavěj za Mončou, tak potom Monča s nima by šla. Sama se nikam dostavat nebude, ohledně toho těhotenství, takže hele, já nevím, jestli dneska vůbec mám chuť a náladu, či já se schovám. Co tam stavovat, jo, protože to je klasická, totální, brutální vyjebávka, což mě je úplně jasný. A víceméně hraje na čas, kdy... A Meissneros není, ale lidi, sledujte to. Meissner má opět ustláno a má tady nějakou novou deku. Novou deku. A nevím, co to tam je. Zase má zpátky pandu. A má tady drobáky. Normálně tady má drobáky, lidi. Sledujte. 24 korun. Takže lidi, tomu vezmu. Doufám, že ho teda najdu, až mu tady nikdo nescizí. Takže fakt, hele, dám si to tady do přední kapsičky. Hele, a má tady, sledujte. Má tady... No co to je? Tu kartičku. Symbol moře, hele. Takže tomu tady nechám. Doufám, že mu to teda nikdo, nějaký fanoušek, nevezme. Každopádně, lidi, viděli jste, někdo mu tady nechal drobáky. Pokud ho nenajdu, samozřejmě, tak mu to sem vrátím, lidi. Takže to vám všechno natočím. Ještě k tý Monče, k tý Monče. To už asi nemá cenu se s tím dát zabývat, protože myslím si, že budou dvě verze. Buď to bezděčně jsem potratila, a nebo další verze, že si myslela, že je těhotná, ale že má zánět panděra, nebo nevím. Takže za chvilku vidíte dalos. Takže lidi, jsme na místě u jednoho speciálního hotýlku, kde by teda teoreticky měl být, nebo mohl být Meissneros. Ládík, přezdívaný Čárifuk, dále Pacička a Pamela. Jinak je teda po dešti,
krásný vzdoušek. Takže doufám, že herci jsou vlastně bujní. Tak, recepce. Uvidíme, jestli bude recepce obsazená. Tak, dva herci vidím. Je tady někdo? Ano. Čau. Ano. Kde jsi byla včera? Já se omlouvám. Já jsem si kvůli tomu vzal. Čau, majster. Čau. Promiň, omlouvám se. Půjdeš na chvilku jít ven? Já jsem včera tady speciálně kvůli tobě byl. Já vím, omlouvám se. Čau, čau. Ale sprdni. No, já jsem fakt si udělal volno, takže já bohužel. Majster, mám pro tebe. Jdu tě teda zkontrolovat, protože majster se mnou jde k moři, to už víš. No, to vím, no. Zhruba za 14 dní zařídil jsem mu pás, no, občanku a jede do Egypta. Já ho musím hlídat, aby prostě byl živej do těch 14 dnů, protože to už je 100%. Majstero, stalo jsem se u tebe, doma, a někdo ti tam nechal drobáky. Já jsem ti to radši vzal, radši. Dobrý, mě tam chodili. No hola, máš tady nějakých 24 korun a neslyšel jsem ti ho na. Takže měl jsi to na posteli. Já jsem ti teda původně vzal ještě taky nějaký drobáky, takže já ti je přidám. A máš pade. To se nestratí, ne? Jsi v pohodě? Takže já jsem ho krášel zkontrolovat, ať je majster prostě připravený. No. Ale si my jsme domluvili na neděli, na tu neděli, jo. Na neděli. Jo, s majsterem, jak jsme se to dobouvali. No. Ale já ještě jdu teda v rychlosti za Bruce, protože já zítra mu pomůžu s občankou. Bruce nemá občanku, takže já mu udělám jenom občanku, jak jsme to dělali spolu. Bruce mu, víš? No to nic. A ty, Meissnere, prosím tě, snaž se být živej, protože už to je za chvilku. Těšíš se? Jo. Těšíš se? Já bych chtěl s tím, ale... Jo, no tak ale uděláme to třeba příště, teď uděláme zájezd s Meissnerem. Jestli ho uhlídám vůbec, protože pojď se ten člověk, co tam bude dělat za brikule. Tam bude normálně, já nevím, ten Egypt normálně asi, vole, se vymizí, vole, z planety normálně. Ty jsi autem. Ale já jdu akorát za Bruce Lee a jdu zase domů. Abych se s ním domů na zítřek, jestli chce tu občanku, abych mu udělal občanku. Tomu Lukášovi udělám občanku taky, víš? Ano. Kde přišel o občanku. Hele, nebudu, tady je no. Tady je problém. Uvidej, problém. On potřebuje... Nic nepotřebuji. Co? Zbrojní pas, ne? Nic potřebuji. To zařídíme v neděli. Hele, dobrý, majster, já ti budu teď průběžně kontrolovat, protože za zhruba týden budeme už vybírat dovolenou. Ať si vybereš pláž, ať si vybereš hotel, víš co, ať neřekneš, že si to nevybral. A on potřebuje, aby tam byly obrovský sklady, protože tam bude alkohol neomezeně a on denně bude pít 10 litrů, ale whisky. Ne už vajnostu, ale whisky 10 litrů. Můžeme s váma. No zeptej se majstera, chceš majstere pacičku? A nebo Pamelu? Pacičku. Ale tak se domluvte, je to na majsterovi. Možná bychom ještě jednou uživili. Majstero, budu tě průběžně kontrolovat, jo? Dobrý, hele, zdar. Mějte se, čau. Čau. No. V tom si dáme nějakou řeč, jo, uvidíme. Jo, že se domluvíme. Já jsem akrát v rychlosti se mohl zkontrolovat, protože... Abych to zaplatil, abych ho pak našel, víš co, abych to nemusel normálně rušit. Aleši, tady je o to, no. Že ona furt věří, že půjde do toho s náma, víš? To uvidíme, každopádně mi mrzí, že jsem tady včera, aby měl jsem volno, musím to domluvit třeba na jindy. To mě sere, a to bych chtěl nějako... Já už jsem dostal, že to tak vydedáno. Ne, já jsem si vzal volno z práce, já s majsterem, že jo, majster to domluvil. Hele, já jdu, pak se domluvíme. Čau. Čau. Takže lidi, viděli jste, jaká je situace. Majsner až teda po mně nechtěl ani druhý, ale je jich tam teď vlastně 4, Patřička, Pamela a Ládík. Jsou tam všichni klasicky v grupě, kdy Majsneros je, řekl bych, ovíjen možná 4 promilemi, což je normální. A lidi, umíte si představit, co ten člověk bude tropit s psychopatem v Egyptě? Jedeme za Bruslosem. No, takže lidi, herci u Interu nejsou, to znamená, že jdu se podívat ještě do týpího Bruslose a pokud ho nenajdu, tak mu zavolám. Takže jdu směrem k Bruslímu. Nebudu vám teda zabírat to místo. Každopádně tady vlevo
sem zahlíd. Ale nevím, jestli tam někdo chrápe. Co to je? Co to zase tady je, lidi? Peřina. Peřina a klasický bordelo z Pohrecích. Jo, takže lidi, sledujte. Další peřina. Lidi, zřejmě jde brusos. Táhne dvě igelitky, je teda v kapuce. Takže buď to je teda bruslost, anebo to je ten Tesi. Každopádně to je herec. Já dám trošičku rychlejší kroky. Všude bordelos. Klasika. Vidíte, že to není brusle. Je, to je kočka, která teď momentálně chce provádět potřebu. Takže to nebudu samozřejmě natáčet. Ne, takže ona si natáhla kalhoty zpátky. Dobrý. No a bude to určitě ta přítelkyně Tesiho. Takže já ji tady nebudu, řekl bych, znásilňovat. Každopádně náš cíl je jasný. Brus los. Takže už se blížím k Tesimu, kde vzadu má svůj penzionek Brus los. Doufám teda, že bude doma. No, tady to vypadá jako, že buď to spí, nebo je zavřeno. Tesi? Tesi? Takže Tesi není doma. A co lidi bruslos? Ve 4 odpoledne bude opět spát. Bruslos? Brusli? Jsi doma? Bruslos? Takže lidi, je to neuvěřitelný, ale bruslos není doma. Takže já dám stopingos. Počkej, já mu to zadělám. No, vyjedu z tohohle vyrostáku. No a jdu mu zavolat. Uvidím teda, jestli ho najdu a nebo vlastně se s ním jenom spojím telefonicky, domluvím na zítřek. Každopádně vám řeknu za chvilku dáos. Takže lidi, my už jsme doma, když jsem teda volal bruslímu, je u toho Radka, jak jste viděli, že tam uklízá na zlatý přilobě a říká mě, hele, ve středu nemůžu, protože musíme opět jít uklízet, dneska jsme to tam nějak nezvládli, nebo nezvládli, dneska jsme tam nebyli. A já mu říkám, co teda doklady, a on říká, no ale tak ve středu nás tam naber a na otočku. Já říkám, ale to není na otočku, protože musíš jít na to svědectví, pak musíš jít zase na tu druhou vlastně podání žádosti nebo na to focení, takže do pár doby zpátky to bude tak 2 hodiny. Roky je trošičku ospalej. Takže říká, tak na pondělí. Já říkám, OK, tak pondělí, kdy zase řekl, počkej, Radek pondělí nemůže. A já říkám, bruslos, zařít si někoho jinýho, je úplně jedno, jestli to je Radek, nebo Monťus, nebo Tesi, ať má občanku, já jsem v pondělí ready, ještě si dáme vědět a prostě ať ty doklady jsou co nejdřív. Načeš odvětil, jo, ještě si dáme vědět, takže lidi uvidíme, každopádně já nemůžu pomáhat člověku, který úplně o to nestojí, anebo řekl bych je takovej vlažňoučkej. Co si o tom roky klasicky myslíš? Ale takže nechce se překvapit, jak to dopadne s dokladama, jak to dopadne, co mě řekne na léčebnu, no a klasicky mě bejt.